it anymore. I got to get my feet out the door. So put me on a train, I don't care where it's going. Fly me on a plane, maybe out to Wyoming. Need an RV, no plans, just you and me. I need to go somewhere. I need to go somewhere. Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně. Máme tady další speciální epizodu, další speciální senzační oznámení. A sice včera bylo oznámeno vydání nového loveckého simulátoru Way of the Hunter od slovenských vývojářů Nine Rock Games a vydavatele THQ Nordic. A nový lovecký simulátor Way of the Hunter vyjde přesně 16. srpna 2022, takže ode dneška. Je to za 2 měsíce. Už za 2 měsíce bude moct běhat po tady této nové lovecké hře. A z toho úvodního videa, z toho traileru, to vypadá moc pěkně, byl takový veselý hravej, ten, který byl vydán vlastně v rámci toho oznámení vydání hry. A když se budeme bavit o tom, co vyšel, myslím si, že 2 měsíce zpátky, který byl víc takovej lovecké, ukazoval víc té hry, tak myslím si, že to opravdu nevypadá špatně a jestli to bude fakt tak dobrý, jak to vypadá na těch fotkách, na těch screenech, které jsou na Steamu, tak si myslím, že se máme opravdu na co těšit a roste nám tady zajímavý konkurent nám dobře známému The Hunter Call of the Wild, což si myslím, že určitě oběma hrám jenom prospěje. Už teďka si můžete hru koupit v předobjednávce na Steamu nebo na Epiku, zatím se nic nemluví o konzolích, takže nevím, jak to bude v rámci konzolí, ale na počítačích už běží předobjednávky a na Steamu stojí hra v základu 39,99€, případně si v předobjednávce můžete koupit Elite edici, která bude stát 54,99€, ale teď je tam 10% sleva, takže to budete mít za 49,49€. V rámci předobjednávky získáte speciální lovecký balíček Hunter's Pack, kde je skin na toho jeepa, je tam jedna zbraň, je tam nějaká lovecká soška, mám pocit, a pokud si koupíte Elite edici, tak získáváte Season Pass, v rámci kterého budete mít přístup ke 2 DLC, které se plánují. V každém tom DLC bude jedna mapa, která bude mít 64 km čtverečních, vlastní zvířata, vlastní zbraně a nové skiny na ty zbraně. Takže je na vás, pro co se rozhodnete, jestli jdete do základní hry, jestli budete rovnou do Elite edice, nebo si hodíte hru třeba jenom do seznamu přání a budete čekat, jak se to vyvine. No tak samozřejmě já jdu hnedka do té Elite edice, protože tady není na co čekat a myslím si, že by ta hra mohla být hodně dobrá, takže já jí věřím a jdu do toho. No a na co se můžeme těšit v rámci tady tohoto Way of the Hunter nového loveckého simulátoru? Takže měli by tam být desítky zvířat, každý se svým vlastním vzorem chování. Z těch trailerů bylo vidět, že jsou tam medvědi, hnědej, černej los, byli tam nějaký ptáci z husy, nějací jelenci, nějaký kamzik se tam šplhal do svahu, takže uvidíme, co tam bude. A nicméně už určitě můžete psát do komentářů pod videem, co vy byste tam chtěli vidět za zvířata, na co byste se těšili a co by vás určitě zajímalo. Tak jak jsem říkal, desítky druhů zvířat, bude tam kooperativní režim, samozřejmě bez toho už si dneska tady ten lovecký simulátor určitě nedokážeme ani představit. Uvidíme, jak budou velký budou vlastně ty relace pro kolik hráčů. V základní hře budou 2 lovecké mapy, která bude mít každá bude mít 55 km čtverečních. Můžeme se těšit na realistickou balistiku a simulaci střel. No a v rámci základní hry budeme mít i nějakou příběhovou linku, zajímavý poutavý příběh jednoho loveckého podniku, bude tam nějaká rivalita, přátelství, nějaký starosti, trápení, možná tam bude i láska, ale to nevím, to jsem jenom tak střevil. Takže myslím si, že se máme v rámci nové hry Way of the Hunter určitě
na co těšit. No už teďka můžete psat, jak jsem říkal, do komentářů, na jaký byste se těšili zvířata, případně co dalšího byste od tady tohoto nového loveckého simulátoru čekali. Já předpokládám, že ten systém té hry bude úplně stejný, jak jsme zvyklí v The Hunter Call of the Wild, protože se tam nabízí veliká možnost dalšího zvětšování té hry pomocí těch nových map, nových zvířat, nových zbraní. Takže pokud se to podaří a bude to takto zajímavá hra, tak to obecně těm loveckým simulátorům jenom prospěje a nám hráčům by se mohli dostávat lepší a lepší hry, protože víme, jak to bývá s tím Hunter Call of the Wild, který občas, když vyjde, tak má docela problémy s tím, než si ta hra sedne. Takže nezapomeňte, že 16. srpna 2022 vychází nový lovecký simulátor Way of the Hunter od slovenských vývojářů Nine Rock Games a už teďka si můžete hru předobjednat na Steamu nebo na Epiku. No a uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně zůstaňte u nás na kanálu, protože jakmile se objeví nějaký další novinky, tak vás budeme informovat. They ask, what draws me out here? To the middle of nowhere. But hunters know, you're in the middle of everything. A world of opportunity and adventure. You can't be sure what's waiting for you. No two hunts are ever the same. It's about choosing your path, deciding your prey. It's that extra beat of the heart when you find fresh tracks. When you call out and hear a call back. That feeling when you scout the herd, then go silent, closing in. But you can never underestimate nature's will to survive. Sometimes, that's the way it goes. And that's the challenge. Every hunter knows there's always another chance. Because no two hunts are ever the same. So prepare, persist, trust your raw instincts. And when it all comes together, the perfect spot. The perfect start. The perfect shot. There's nothing quite like it. That's the way of the wild. That's the way of the hunter.